A další učinkující se jmenuje Štěpán Kovář. A je to člověk, který je učitel a orientalista a rozhodl se trošku se postavit proti tomu zkostnatělému školství v naší republice a založil si vlastní školu. Takže dáme pánové Štěpán Kovář. Dobrý večer. Ještě nejsme tak daleko, my jsme začali minulý rok. Já bych vám chtěl představit školu, kterou jsme přátelé založili ve Volyni. Ta škola nevypadá takhle. Takhle si ale naprostá většina lidí školu představuje. Představují si třídy, v kterých sedí děti v lavicích, koukají na tabuli. A tohle z toho jsme se ale my nevydali. My nemáme třídu, nemáme ani ty lavice, ani tabuli nemáme. Nemáme vlastně ani zborovnu, ani školníka nemáme. Ani muzičku nemáme. Prostě škola se tomu říká spíš jenom tak ze zvyku. Bohužel ta představa školy se moc nezmínila. Je nám vypadl jeden slide, ale to nevadí. Ta třída je celkem problematické prostředí. Takže byste se mohli dočíst, že jak mi John McDowell, americký psycholog, píše, že pokud bychom měli vytvořit nějaké prostředí nejméně vhodné pro fungování dětského mozku, tak by vypadalo jako školní třída. Ty slidy jsou teda úplně přeházené. To se asi nedá. Nevadí. Tak jsem se hned nechtěl dostat. Martin, můžete posunout zpět? No, takhle to právě dopadá v té třídě. Takže v té knížce se píše, že pokud bychom měli vytvořit prostředí nejméně vhodné pro fungování mozku, tak by vypadalo jako školní třída. Že takové prostředí je oproštěné od nějakých podnětů, které mozek potřebuje k tomu, aby vlastně docházelo k učení a k tomu, aby došlo k nějaké aktivitě. No, k tomu bohužel většinou nedochází, protože v našem systému očekáváme, že děti se budou v 6 letech učit číst a psát a počítat, což je vlastně činnost, kterou vlastně vůbec nepotřebují v tomhle věku. My víme, že každé dítě má schopnost se naučit to, co zrovna v danou chvíli potřebuje. Naučí se to dříve nebo později a v 6 letech to rozhodně není čtení a psaní a vlastně cyklům jejich rozvoj výrazně brzdí. Daleko lepší jim nabídnou nějakou jinou činnost. Krom toho se ve třídě musí vyrovnávat s takovými situacemi, s ukazovátkem učiteli a krom toho s vrstevníky. Bohužel to většinou vypadá tak, že spouřou k nějaké konformitě a přijdou na to, že je lepší uspokojovat potřeby učitele a ne svoje vlastní. Což sice učení je, ale teda teď už jsme úplně někde jinde. A to nevadí. No tohle je vlastně taková naše třída. My vlastně nemáme moc atributů klasického českého školství, máme DP a máme staré železářství ve Volyni. To není železářství, to je muzeum. Začali jsme ve starém železářství, jsme si ho zrekonstruovali, rozhodli jsme si, že tam budeme zocelovat naše žáky a v létě budeme do DP. A tohle muzeum je naše taková kmenová třída ve Volyni. Tam chodíme velice často a rádi, protože naším cílem je hlavně umožnit dětem, aby se setkávali s lidmi, kteří něco dělají, něco vášnivě, odborně a kvalitně. Aby děti věděli, že je aktivita něco, co přináší radost a mohli si to sami zažít. Všechny tyto děti jsou zatím předškoláci, my ještě vlastně nemáme první třídu. Ale předškoláci už zažili spoustu věcí, třeba vypalovali pořovanou keramiku tady v té replice středověké pece. A byl to dlouhý projekt, vlastně si sami vytvořili hliněné výrobky, připravili pec, zatopili, monitorovali teplotu, zapisovali. Myslím si, že to byl projekt hodný žáků druhého stupně, ale naši předškoláci to zvládli úplně výborně. A myslím, že to byla velká zábava. Je to zase něco skutečného a v hlavici bychom to asi nikdy nerealizovali. Trošku máme problém se čtením, protože děti v železářství opravdu nemají potřebu se učit číst. Tak je hodíme do městské knihovny a to je
něco, co funguje úplně úžasně. Je to další místo, které má své geny v obci, skvělou knihovnici a děti mají potřebu číst, učí se číst navzájem od sebe, starší učíte mladší, učitelé asistují. Tak tady jsme teda přeskočili do naší další alternativní třídy ve stomatologické laboratoři. Tam bychom se asi z 20 žáků ve třídě nedostali, takže to je další naše výhoda, že máme většinou kolem 10 až 15 dětí a můžeme si dovolit takovéhle exkurze a pro děti je to zase úžasný zážitek. Všechny naše návštěvy, výjezdy souvisí s různými tématy, tady máme včelařství, ale vždycky je propojuje to, že se setkávají s lidmi, kteří něco dělají až do vysokého věku. Chceme dětem ukázat, že nadšení může trvat celý život a že se opravdu vyplatí. No, myslím, že zatím se to dětem líbí. A samozřejmě trávíme spoustu času venku. Průměrně tak měsíčně nachodí děti 25 kilometrů z těch svých 5-6 let. Takže myslím, že mají dost pohybu. A zatím je to pořád ještě baví. No, chodí ven za každého počasí, což si taky uvidíte. To není ono. Já teďko vůbec netuším, co ještě přijde. Ale myslím, že se vám řekl téměř všechno. Je to hlavně o lidech. My spolupracujeme se spoustu lidí kolem nás i poměrně daleko. Furt někam vyjíždíme, bereme děti kamkoliv, třeba kolem Německa. Ale ilustrace toho, že děti se v 5 letech naučí opravdu cokoliv, co potřebují. Rozhodně tyto děti nepotřebovaly se učit číst a psát. A myslím si, že tohle je daleko větší zábava. A děti v Mongolsku umí spoustu věcí, které naši děti neumí. To je samozřejmě kulturní záležitost, ale myslím si, že bychom naše děti neměli brzdit a dávat jim větší prostor k tomu, aby rozvinuli své schopnosti. Tohle je taková ilustrační fotka nadšených lidí, kteří něco dělají aktivně a dělají to rádi. A tohle je naše železářství. A teďka už teda by se dala nazvat třídou. A tam teda začínáme, působíme tam. Rádi bychom to rozšířili. A vlastně jsme žádali o akreditaci na ministerstvu školství, kterou jsme získali. Teď se teda vracíme do historie, to je ta ilustrační fotka z první a druhé poloviny 20. století. Vidíte, že to není vlastně velký rozdíl oproti tomu, co vidíme dneska ve školách. Je teda pravda, že se to začíná měnit, zvedla se velká vlna nových soukromých škol a teď uvidíte naše pedagogy jedno po druhém, taky nebylo úplně v plánu. Tak to je naše angličtinářka. Naši pedagogové jsou trošku zvláštní tím, že oni neučí a já jim to vyslovně zakazuju, protože chceme, aby právě vytvářeli podnětné prostředí pro děti a ne, aby něco učili, protože děti se v tomhle raném věku přirozeně učí sami, nedělají nic jiného, takže se učí pořád, tak jim to nechceme kazit. Děkuju za pozornost.